Romem, tak úplně nejvíc. No vidíš. Já prostě vždycky, když hraju s Romem, tak prohraju. Takže můžeš chodit s Romem, když se nám bude Protože, hrát. vole, když hraješ s Romem, tak... Ty vole, viděl jsi to? No já jsem utekl z huku. Utekl jsem z talíře. Však odsaď bude příliš nehuk. Však čím větší FPS máš, tím líp snad, ne, vole. Tam bych už nešel. Tak já jsem na jedničku kuličku a na dvojce a pak budu maxovat až druhý. Tak to nějak vydrž. Kuličku maxuješ. Nemaxuj kuličku, speed na tebe maxuje se. Ne, Maxuje se s ním jen Nemaxuje se kulička. Maxuješ. Dívej, já to zkusím, jo, hned rovnou. Tak to nevyšlo. Teďka. Ale v levelu nemáš štít, kámo. Jako já si ho beru, ale pochybuji. Já taky právě. No, to ne. A maxuje se kulička, bys dával damage. Nějaký speedem je úplně k hovnu. Není, vole, když bereš procentuálně životy, vole. Tu nemám nikoho, jo? Keby Ne, já chci, abys maxoval kuličku. Ale mě je úplně jedno, co ty chceš. Ne, to je fakt na hovno. Ale mě to vůbec Já nezajímá. potřebuju vedle sebe Zajvarda. koho, Ten nech se kdo umí huknout. dát taky damage. A to budeš ty. S kuličkou. Mě Pirát se ještě na nechuknout, lodi. klidně nech tlačit. Cože? Nenechám se tlačit. Ale tak vole, nemůže, když budeme hrát vole na klid proti tady tomu kreténovi, tak to bude lepší pro nás. Teď to zrovna vykryla. Se sázela, vykryla ti hnedka první kuličku. Ale to nevadí, ale... Druhou. První letěla do creepa. Aha, tak to je OK. A to šmrtvej, vole, ochu. Nelíbí. First blood. Musíš jet prostě damage. Ale tak pičo, teď na dvojce mám asi co maxovat, tak si kuličku snad mám, vole. Ale nedám jí furt. A proč si, vole, s tím kogmavem šel sem, proč si nešel aspoň do nich, vole? Protože už jsem byl mrtvý. Ally has been Takový slain. pavouk. No však ano. Jako nevíš, co má kogmav, vole, za to? Co jim udělám? Vždyť jsou full. No co, ale mohl si to aspoň otočit, nemuseli to teď tak pušovat, vole. Přijde peklo. Nepřijde, vole. Tak prohrajem. Co mám dělat? Je to blind pick. Proti Sivir piknout Nunu a Koga proti... A jak jsem to asi měl vědět, že budou Však mít jo, jak jsme to mohli vědět? super bez many. I will atone. Ser na to, hraj to defenzivně prostě na farmu, vole. Ano, však. bude Ale bez můžu vole. farmit pod věžkou. To by ne, vole. Aspoň bude mít ten idiot free gangy. Musíš... Pro, vole. Extend your senses. To on tak to bude stát celou dobu jak největší retard, to bude jenom čekat v tom křoví. Ano. Však právě proto tady třeba dobro, vole. No, aspoň spálil flash. Víš, vole, aspoň lepší farmuješ, když s ním budeme farmy, vole, hrát prostě v keři. Chápu, že je to na hovno, vole, ale prostě, vole. Lepší než jim darovat killy, vole. Hej, mám jít dolů? No tak jako můžeš, no. Tak jdu. Za chvilku jsem u draka. Myslíš, že tam mají wardy, nebo? Počkej, já tam skočím jakože na blind odvardovat. No, tak já už jdu, já už jsem tam, tak... Waste not a minute. Aha, on je tady někdo i od nich, vole, ještě. To bych serta, Alice tam je. Ally has been slain. Hoří, nice. Has been slain. To byste měli dát, vole, jako. Find yourself. Můžete mu pomoct toho lidi. Jo, to bylo, ale... A já furt na midu. Puštem nebo? Teďka už asi jo. Po tu linku nevyhrajeme, vole, v žádném případě, vole, když nám takhle přesně nebudou chodit. To bylo pěkný teď ty gangy.
Rejžák sem půjde, bacha, asi bude tady. Už je tady. Teď je tam sám, ty vole, no. Já mám... Oni mají všichni docela hopnout, ty vole, to jako. Už je tady ta... An enemy has been slain. To je piča, vole. Já nemám nic, já se asi stáhnu, No, nebo ano. i když Jo, možná bych. Já nemám creepy, potřebuji ultinu. Extend your Ale ona si dá senses. asi štít, co? tak já ho zhodím, že? Mám jí, kdyby náhodou. No já pod ní hodím kuličku, ona si to zhodí a zajebeš ji účkem, jo. Nevím, jestli to dá. Mhm. A ona si to Čapé, no. nezhodí. Utekla, ne z toho, nebo se vole štít, nebo ne. No já si myslím, že to dostala, ale do tak nějak štítu pár třeba. podivně. A to je jedno. Ztratil jsem tím fajtěním, ale brutálně moc creepů, na to, že jsem nedostal žádný kill. We do. Aha, až teď jsem si všiml, že ten mečík Find your už center. nestojí 400, ale 360. Ale zase Vampiric Scepter stojí 440, takže to se ne úplně stejná. Akorát mečík stojí méně ve finále spellpom. Bacha jo. se Rage Drought, jo? Takhle koupil. To je asi kvůli tomu, abys to mohl kupovat na začátek. Quicken. On má modrou, jo, Rageák. Počkej, on je tam někde ten kokot ve vodě. A má On prostě farmy. Stejně do sedmičky nic neuděláme, vole. Nic moc. No já mám kalich, jako já jako s manou klidně to, tak si vem. Where am I needed? Povedlo? Vyšlo to! Je to varný. Bastardě. Dával vardu do vody a on má ten odvardovací. Jo, ale on to taky nemá furt. Dívej. Zabij tu vardu. No nemá štít, já nemůžu nic. Teď můžu. Ty vole, má ulti. An ally has been slain. Já bych stejně umřel, že? To je prostě, vole, my jsme chytli to nejdebilnější, co jsme dostat mohli na ten bod. To je v prdělí. Mají tady Vardu? Nevím, asi tam ne, tam nebude. Hele, má štít! Strike firmly. Si dělá prdele, už. Tam nejdu. To je pod výšku. I will atone. No, to jsem. Co se Rageák, jo? Waste not a minute. Dobrý, je tam. Skřípnem ho? Zmrda? Worry not. A, Find your center. a je to no. Steps. Co ta kráva potřebuje help? Fakt netuším, vole. Ty vole, hůk. Do what we must. U nás asi vteřu spíš ne, ale... Teď, pojďte! Pojďte!
aspoň toho čuráka, vole. Nice. An enemy has been slain. A tak ne. Ček nechoď, to já jsem tam jenom, aby to šla, aby šla vek. Co se rejžeš za roud zmidu. Pěkný, dobrý, a který má kill. Paráda, vole. Poro, paráda. Rybu, ty sráč, ona jede kapku, dobře. To je kráva. Ano. Správně. Extend your senses. Ale v lejtu bude mít snížený damage, protože prostě vole, to nebude stačit. Ten manamurný. Mana Vole, mumu. Kog'Maw bude brát 11% za život, jestli jede Blada. Pojedu Blade určitě, ale ne jako první ten. Počkej. Waste not a minute. Ten na hovno, ona mi to bude chytat, vole. Počkat, ten si Blitz je vezmu si tady. Creampa. Zavardovat. Master Level. yourself. Ne, zabije. Nádej si dárek. Jo, hodně mě to dobilo, no, ty vole. Quiet step. Chcete něco zase na bot? Vidím tam, že tam... jsou Jo, ale nějaký právě body. bychom to měli nějak zavardit ať. Nebo odvardit aspoň, no. Master the enemy. Tribuš odvarděnej. Vidím. Extend your senses. Počkej, už ti Bacha, jde krokodýl na top i všichni. Miss Blitz. Co se rejžá? Čau, vole. To s ním, jo. Tak to nemáme hovno zas. Co ty? Já můžu hodit na bot tak účko, no. To ne, to chce jakože full gang. Tak kam jsem to hodil do prdele už. O to se musí gangovat, když na nás tak tlačí, my se nedokážeme jo. bránit. Toho dáš, vole. I will Nice. atone. To je zmrt. Double Nice. kill. Diamond. Pojdem. We do what we must. Your team has destroyed a turret. Ale mě to kombo fakt baví. Prostě s tím Nunuem. Ne, vole. Mě to nikdy Tak nevyhovuje. když prohrávám. Ale to není o tom, že prohráváme. Mně se ten hero ani nelíbí. Mně se líbí jak Nunu, tak Kok teda. Tak to je univerzál. Proč nedáme třeba draka? We do Co? what we must. Hovno! Co? Tak má rejžák prostě permanentní blue, ale stejně i s tou blue udělá velký hovno. Pičá jsem si měl z Leonu, vole, to bylo bedr. Dívej, do creepa, jo? Já vím, viděl jsem, no. No tak co mi Tak si vardu jsem řekl. Vidíte, jo? No co mi udělá, vole, ten hoven. Find your center. Godlike. Jaká se vůbec neví. Hlavně to je rejžák, je prostě chodící golem. My už ju dáváme tu píču, to je dobrý, vole. No jenže 2v2 je to na hovno, tak se prostě ve třech. Jdu odvardovat tribuš. Nice. Quiet steps. Je u nás keřivarda? Hej. Já vidím, Můžem tady tu krávu. už ti tam jdu. A to po něm, můžu hodit, ona to vykavruje, vole.
Dobře, je to kráva, vole. Legendary. An ally has been slain. Už na linku, a tady odpálím účko na range. No já čekám, až přijdou moby. Hej, Sivir! Waste not a minute. Já vím, ale... Já nevím, jestli... Ne, nechoďu. A ti přitáhne. Nešlo prostě nic dělat. Zapte tu Sivir, double buff, ať si prodloužíte. Jako uvidíme, co se stane, když jsem rašnul klobouk. Počkej, já potřebuji creepa, neho! Pojďme draka, co? Pojďme draka. Jo, pojď. Knáhovi, jo, bože. Dáte, vole. To mě posed, skurvený pavouk. To je píča! Když tam přijde prostě, on ji odkopne, tak... Ty vole. You have been slain. A je to legendo. Double To Riven nakládá celkem. To je Všechny jediný, Riven jsou docela OP. to je jediný u ní, vole. U nich. U těch Rivenek, že nakládají o tom. U polských hráčů. Pardon? Extend your senses. Ten bot se pušuje, kurva. Your turret has been destroyed. Where am I needed? Your team has destroyed a Už jdu. turret. Kryso. Na mid, no. Jsou u draka. Waste not a minute. To Aha. na draka. Počkej, ale draka jsme nedávali, nebo co? Já jdu tam za Rivenou jako nahoru. I will To seru. atone. Jak může být ten sráč rychlejší než já? We do what we must. Který je Blitzfuck? Master yourself. Master the enemy. Děkuju. Tady je další varda. Extend your senses. Pavouk, vole. Waste not a minute. Bacha má ultinu ten kokot. To si Sivir vůbec nemá nic z toho, on je hrozný papír, to není ani vidět, vole. Ať mám insta buff, jo? Ale jo. Vy jste mi tam nechali! An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Master yourself. Master the enemy. Jediná, co mě prostě naloží, je ta debilní Alice. Quiet steps. Where am I needed? Že to letí takovou dobu. Ale Ringa. Find your center. Počkejte, na sebe, ne? An enemy has been slain.
Draka. No. No neřekl jsi to moc šťastně. Master yourself. Quiet steps. Ta svině na botu a na topu. Waste not a minute. Your turret has been Tento destroyed. bychom měli obrátit. Spíš ten bot, vole. Tak já jdu za tebou, že? U tebe mám speed. To asi vír. Bitch. On tam je někde blitz, tak bacha. Extend Proč ty ulovíš? Taky lov? A je tady blitz, jo? Go he, jsme 3, vole, na 2. Aj, Nějak nedává damage si vír. dává, no. Ale má Pořád to dost tu běž, many. tu běž, můžem, vole. No to není špatný, a ona ho dala až později. Takže to posrala tím, vole, celé. Ale bez toho tak speedu nejsem takový Nejspíš tam sila. jde Rejžák a všichni. Jo, jo. Všichni tupci už si tam vole. On to otočili. Samotnou Ty máš rejžáka pavouky. asi jo, ale jinak nevím. Dáme jsme 3 na 2, vole, že? Máme tady Do toho legend. vlez, to je vole chytač koulí ten Rejžák, nebo já fakt nevím, on je znovu sbírá do toho svýho kanónu, aby ho pak mohl střílet. Find A jo, a yourself. někdo to odvarví. Už je pryč ta Varda? Jsi v bezpečí. We do what we must. Tyhle ten otak. Kousnu Krist. Co ten top třeba? I will atone. No proč nevypušem? Počkáme na tu rýže tady, vole. Počkej, stůj. Waste not a minute. Dobře nakládá, vole. Šá, počkej, Ty vole, kolik stunů do prdele, vole, to je... Všechny stuny jsem skytá. Rampage. Chceš duelovat? Píča blbá, vole. Stojí mi fůčku. Peklo proti Blitzovi. Jediná Alice dokáže naložit něco. Nebo aspoň vole, má nový kontrol, kdyby ho... Mně přijde ta Alice ale docela těžká na zahrání. No, Musíš toho prostě, mačkat strašně moc. no, skup si váleček a vole, roluj s ní po klávesnici a máš. Where am I needed? No všechny spely v Pavoukovi, nebo všechny spely v Humanu a všechny spely v Pavoukovi najednou, no. Ale hovno. Master yourself. Master the enemy. Já mám pro vás štít hněvu. Jako, Find your center. no nedou, ten rychochet, vole, k nám, na mě nevole. Ten Renekton. Bych to odvardoval, tu vardu, ale já vím, no. Když to odvardujem, tam přiletí huk, vole.
Ty vole. Vole. No ale teď už nemůže, není schopen boje. Snad dotrikovala ty píčo. Tak to věš, můžem. Možná spíš to... Udáš peklo. Nechceme jedno creepat. An enemy has been Kdybych slain. viděl, že má tak Letělo. málo, tak si flashnu. Co jsem udělal já? Na něj jde hovnomrd malej. Tak chce naložit supportu, ne, ty vole, on je úplně hloupej. Jo, možná i. No. Ještě jsme mohli dát buff, ale nevadí. Ty vole, tak se poser. Ty vole. Ty vole. Jo, ale musím backnout tady. Plpec. Waste not a minute. To je ale plpec. Quiet steps. Kde seš, Kryso? Kámo, nikam neodejdeš. Mám pušovat? Asi jo, že? Ano. I will atone. Čekal hůř, že přichytle. Jo, draka, pojďte. Tak to toč. Ale jaký stuny, slowy, něco. Where? Tak tu běž. To je kravina, tam skáká mezi 4 blázne. Ty chceš, kde je Krysa? Tady. Nice, dobrze. Shut down. Dobra. Ej, ještě 100, zničte tu věžku, please. Si těžko, ale Já potřebuju na instant bůj infinite. A ona má modrou. Wow. Quiet steps. We do what we must. Jak hopsáne ten Zix. Tak nevím, jestli jsou šťastný, že má Zix 20 kg, ale... Přesně tak, ale to... Když mám Frozen Heart, vole, to bude celé. Asi věr. Ne. Master yourself. Master the enemy. Ty vole, rýžák má archantilku a... Zkusit barona. Myslím, že ve vodě bychom vytradovali, jakože líbí.
Waste not a minute. Oh shit. Ty vole. To je OS, co Elif? Machávo, ale oni tam něco loví s peklem. Quiet steps. Kde se... To je piča hloupá, vole. Ten je, že se flashil z toho křoví na centimetr ode mě a pak mi dal klid. Já jsem si říkal, že tam tak bude. Ale prostě... Jsou to cigáni, vysmějí se jim, až budeme pušovat Nexus. Boj o 50 goldů. Mají nějaké armory vůbec ani? Nemají, že nic do armoru. Je, tak jenom Renekton na to seru. To zbořím jenom na ty procenty. To je vůl. O, tak špatně. On se musí flashnout, ne, vole, ten retard, vole. Jak bych mu utek. On to hrají strašně cigánsky. Master yourself. Master the Tak dobře, no, tak já si myslím, že za mnou nepůjde, že to rovnou bude obíhat, vole. Že bych ho vytrolil cigána a nic, no. Pojďte normálně v 5, ty vole, někam to ukončit s nima. Ty vole, nás ještě dají, kurva. S takovou. I will atone. Pojďte Almit a prostě jsme to nějak, vole. No nevím, jestli peklo. Píšeš Jumet, bro, ty máš takové easy. Co já? Rageák píše you mad bro. Extend your senses. Já jsem vám jednou říkal, že kamarád, že love kamarády ve friendech nemám. Myslím si, že budeme fajtit stejně tady. Oh, fuck. To mohl jsem si flashnout, ale... Find your center. Bacha, teď bude půlovat. Enemy has been slain. To byl půl, vole. Quiet steps. Tu víš? Aha, tady se Aha, nedáš rozbíjet. pojďte mít. Když nás neubrání. Bacha, Elise, pomoc. Pojďte na mít, vole, pušnout. Proč je tebe? yourself. Já Master Nejdeme, Tak, bo. tak klidně lovte, vole, to je úplně... Jak je namysnul takové. Byl, no, pojďte, běž. Nechci mít toho creepa. Has destroyed a turret. Tu Elise můžeme otočit, až dáme ten hibikl. Has destroyed an inhibitor. Ona je někde tady, ta píča. Has been slain. Dobře, myslel jsem si, že bude dál. Sorry. Se přisaje na Marina. A proč to ní nejde, ty vole? Ho.
Find your center. Chudák. An enemy has been slain. No, to mi chybělo. Super speed. Ty učka, ty vole. Dobrý, jo. An enemy has been Jako on, když se flashne, když máš, teď jsem se měl ještě popnout hodiny, aby to bylo ještě větší, jo. A tak chtěl jsem mu dopřát Speed, malinkou chvilku slávy. speed. Drž hubu. Píšu, vole. Am I needed? Spít na vlka, vole. Bacha, Pojď to Elis. do keřu, pojď. Elis. I will atone. Vole. Bo mi píše 0 kill, bro. Aha, tak jo. Napiš mu support, bro. Nevadí. We do what we must. Haha, hele, Waste not a heleme minute. se. S tím rejžákem, ty vole. No, oni to nemají zavardovaný. On to nehukne. Hukni barona, pičo. Pořád si myslím, že jsme v naprosté pohodě. O! Jo, tak to odvardovalo. Jsi prostě best. Where am I needed? Oni mají vardu tady. Když to odvardujeme, tak máme, vole, šanci. To omylem dal Zixovi. Drž chvíli. Ty vole, Barona. už jsem to přeskočil. I will Rofl. atone. Barona, pojďte. A odvardujte to tady. Že jsem přiletí jako Ezrealovou účta, nebo? Ne, třeba to je Sivir. No, to je tak tam tato nandala. Flashovat. All aboard! Speed, spree. speed, Waste not a minute. Speed! Stejně si to musím napsat. Victory! Verbal abus. Verbal.